je 30. prosince 2019. A stejně tak jako každý rok s partou kamarádů vyrážíme na Rokštejn, na zříceninu hradu. A kamarádi jsou tady, no to zas bude z ostudy kabát. Tak jo, zásoby máme, můžeme vyrazit. Cesta to není nijak náročná, no a protože už jdeme asi po čtvrté, můžeme si dovolit dělat přestávky. To proto, aby jsme se posilnili a ušli dalších 500 metrů do další přestávky. No jo, to jsem já. Mě už znáte. To je divný. Před rokem touhle dobou tu bylo více stromů. Ale co už, no. I tak je ta příroda moc nádherná. No, na tebe to bylo. Nedáš si? Tak si dá třeba tady pája. Co pak v tom je, slivovice? Tu máme rádi. A hlavní je poslat to dál, aby taky zbylo na ostatní. A ty jsi vzal taky kytaru, jo? Paráda. Procházíme okolo srubu. Všichni jsou natěšení. Ladíme kytaru. A za chvíli se bude hrát. No ne. No teda, až na mě. Mně se moc nechce. Místo činu. A připojuje se k nám další partička s Bráncou, s Novida. Tak já teda zahraju na tu kytaru. Snad nás s Vořechem bude někdo poslouchat. No vida, vypadá to, že poslouchají. Tak super. Na okoře cesta, nebo teda na Rokštejn. Pedna od whisky. No nic, jdeme dál. Tak rychle, rychle. Oh. Co člověk neudělá pro dobrý záběr, no. A tady máme další záběr, můžete vidět, že jsem utahanej jako pes. A není divu, tenhle rok jsem ani nevytáhl paty z baráku. Ale no tak, už tam skoro budem. No tak se napij toho piva, no. V každém záběru jenom chlastáš, ty jeden vožungro. To snad není možný. A vypadá to, že těmhle lidem vadí být v záběru, to snad ne. Tak aspoň ty zahraj něco pěknýho. Ježišmarja, to zas bude něco pro mámu. Přátelé, kdyby to bylo se zvukem, tak by vám to tak vtipný nepřišlo, bohužel. Aha, ale, co se to tady děje? Pilný Vořech dělá třísky? Tak to vypadá, že budeme opíkat špekáčky. Už taky bylo na čase. Máme hlad. Už jsme skoro na Rokštejně. Byla to dlouhá cesta, ale to nemluvím o cestě zpátky. Ta bude teprve náročná. Ale teď už si musíme vychutnat naše tradiční silvestrovské párečky. Je to krásný. Hlavní je být na Silvestra s kamarády. Není totiž nic horšího, než slavit tyhle svátky sám, někde doma. I když teda v tomhle případě Silvestr je až zítra, takže
co to melu sakra. Tyhle kytara je taky sama, nic si z toho nedělá. Ne, dělám si srandu. Je to pěkný. Je čas pustit k ohništi další lidi. A my se taky musíme hnout z místa. Rockstein už je na dohled a nás čeká zdárný finish. Jsme tady. Nevíme, čím to je, ale připadá nám, že je Rockstein čím dál víc krásnější. Nebo že by i větší. Dalo to zabrat. Myslím, že si zasloužíme chvilku oddych. Chvilku se tu zdržíme, uděláme společné foto, zahrajeme něco na kytaru a vyrazíme dál. Do hospody do Přímělkova, která je prej zavřená. No nic no, máme svoje zásoby. Ukaždej to sem. Dej si taky, dej si. Hospoda samozřejmě zavřená. A aby toho nebylo málo, část naší výpravy se rozhodla jít vlakem do Brancous. Tomu se snad říká podvádění. No, ještě že my máme svoje nohy. A ještě jsme nezapomněli chodit. A baví nás to. No nazdar vy. Vy. Blbci. Chtěl jsem udělat machra, ale vypadá to, že tohle asi nepřeskočím. Ani nepřejdu, takže seru na to, no. Zkus to ty! No, ty seš ale vůl. Tak jo, slunce už zapadá a náš výlet je pomalu u konce. Tak jsme to zvládli. Hrálo se, zpívalo se, relaxovalo se, dýchalo se a chlastalo se. Nastěnka. Ne, zakončujeme. Video se zakončuje. Finish him. Action, stejně to máš bez videa. Bez zvuku. Škoda. Takže hele, moje vtipné hlášky budou opět v zapomnění. Hele, neříkej dvakrát. Přišli jste hodně youtubeři a všichni ostatní konkurence cokoliv, protože Action není nejlepší youtuber, ale není špatný. Neříkej dvakrát, zrovna tenhle záznam je se zvukem. Kecáš. Fakt?
Tak bych se na to býval nalíčil a připravil. Pak je tam zvuk zrovna, hele. Kam se mám dívat? Do objektivu se dívej. A pořád lepší než Tukan, který řekl, že na Rokštejně nesou kameny, ne? Takže přátelé, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že jste si užili svátky, stejně tak jako my. A někdy u dalšího videa. Tak jako my jste se to určitě neužili. Samozřejmě co nejdřív u dalšího videa se na vás budu opět těšit, takže se mějte a ahoj! Ale tohle člověka jsme v životě neviděli. Co kecáš? Jaký blbec, co nás natáčí, na internetu. Ještě někdy vás budu točit! Takže chceme agresáka chceme! Nazdar. A běraj si to nedáš na YouTube.